byla zkouška, že bych to ani neřekl, no abyste měli radost. Tak čo, ako sa máte po víkendu, dúfam, že ste všetci pripravení, že sa vám chce cvičiť, ak by sa vám nechcelo, tak necvičte samozrejme, tak to robím aj ja, keď sa mi nechce cvičiť, tak necvičím. Dnes sa mi chce, to znamená, že pôjdeme cvičiť, no. Vlastne som si trošku vyskúšal slovenštinu, aspoň nieco, že? Človek sa musí pořád dokonalovať v niečem. Takže v dnešním tréningu, co pojedeme, pojedeme ramena břicho. Tak jak vám říkám vždycky, dnešní trénink zase bude úplně jiný. Dneska to pro vás možná bude trošku nuda, jestli to zkusíte, tak uvidíte, že to taková nuda není. A třeba vás to bude i bolet na druhý den, jo? Takže se budeme rozcvičit a ukážu vám, o co v dnešním tréninku půjde, jo? Jdeme na to? Jdeme na to nebo ne? Neslyším nic, jdeme na to? Tak pojďte! Takže doufám, že jste se pořádně rozcvičili. Já jsem se taky rozcvičil. Nevím, jestli pořádně, ale rozcvičil. Takže o co v dnešním tréninku půjde, jak jsem říkal, půjdeme ramena břicho. Trénink bude vypadat úplně jinak než minule. A co budeme potřebovat? Tři páry jednoruček. Takové nějaké lehčí, střední a nějaké těžké pro vás, jo. A půjdeme takovým způsobem. Ještě jsem chtěl říct, že ti, co to budou chtít vyzkoušet a nebudete mít, co mi tam máme poslovně, jednoručky od 2, 4, 6, 8, 10 kg. Ti, co to nemají, můžete to říct s kotoučem, s 2,5 nebo s 5, jo. Takže si to nedějte hlavu, nebo holky, kdybyste to chtěli vyzkoušet, můžete to říct s kotoučem. Já vám to ukážu, jak se to pojede. Pojedeme vždycky jednu sérii, která bude mít 30 opakování a budeme tam měnit jednoručky, jo. Takže pojďte se podívat. První série, pojedeme s jednoručkama takhle a nahoře před sebou budete vytáčet, jo? Takhle, aby se ty tyčky dotýkaly. Dolu, nahoru, dolu, nahoru, dolu, zastavíte podle těla, hop, jo? Hop, hop. Takhle pojedeme 15 opakování. Potom si vezmete těžší jednoručky, dáte si je takhle na nohy a pojedete jenom normálně před, klasické předpažování, jo? Hop. Hop, hop a pojedeme 10 na každou ruku. Položíte, vezmete si těžší jednoručky a ty pojedeme stylem kladivo, dáte si je podél sebe a pojedete nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. A těch pojedeme jenom 5, to znamená 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže to byl první cvik. A tohle byla první série. Druhá série, kterou pojedeme, pojedeme obraceně. Začneme zase s tou těžkou váhou a pojedeme zase 10, vlastně 5 na každou ruku. Vezmete si další jednoručky, pojedete normálně klasické předpažování a pak si vezmete ty lehké a pojedeme takhle, jo? A pojedeme 15 opakování. To bude druhá série. Třetí série zase pojede tam, že pojedeme z nejlehčí váhy po nejtěžší a obraceně, jo? Takže, já si tady připravím jednoručky a pustíme se do toho, co? Ještě jedna taková věc. Nezapomeňte, že jdeme těžký trénink, to znamená takový objemový, pumpovací. Intenzivní trénink, jo, bude to i dobré na kondičku. Snažte se ty váhy jet větší, já vím, že ty ramena budou bolet, budou napumpované, ale musíme vydržet. Jo, tohle je první cvik, pojedeme jenom 4 série, takže to vyzkoušíme. Já jsem si naložil 10, 20, 30, uvidíme, jak mi to půjde. A prostě se snažte, no. Někdy to prostě musí bolet. Takže, tak jak jsem vám říkal, takhle do boku a jedem nahoru. Raz, dva, tři, čtyři, šest, sedm, takže, vezmeme 20, opřeme o nohy a vezmeme 30 a pojedeme 5, jo? Takže.
Takže tohle byla první série. A ještě vydržíme tří, no. Takže na druhou sérii, a ta druhá série zase bude obraceně, jo. Tam, kde jsme skončili, tam začínáme. Takže začneme s tou vaší nejtěžší váhou. To znamená tady s tří tytkama a pojedeme pět. A budeme měnit dvě ručky, jo. Pojedeme tím samým způsobem. Nižší a zase. Máte na nohy a jedeme, hop. A jdeme 15 těmi nejlehčíma, jo, zase. Dáte takhle a otáčíte na vrchu psovi, hop. No vidíte, jak jste šikul, když máme dvě série za sebou, ještě nás čekají, tak jdeme dál. Tak co, zvládli jste to všichni? Věřím, že ano, že se nikdo neflákal, i když jsem se na vás nedíval. Věřím, že jste poctiví. Takže tohle byl první cvik, půjdeme na další cvik. To budou zadky ramen. Půjdeme podobným způsobem jako tento první cvik. Připravím si jedno ručky, i když vlastně jedno připravené už jsou. A ukážu vám, o co jde, jo? Takže nejdříve vám zase vysvětlím, o co jde, jo? Snad to teď nějak uvidíte. Takže pojedeme zadky ramen, jak jsem říkal. Nejdřív se budeme teď nejlehčí jedno ručky a pojedete takhle, jo? Před klonu. A pojedete to celou dobu takhle, jo? Dozadu. Prostě, jo? Těžší jedno ručky budete tahat normálně, takovým způsobem, jak jste zvykli, jo? A ty nejtěžší budete tahat jakoby takhle trošku dozadu, jo, hop, hop, a předtím to bylo takhle dopředu normálně a teď takhle dozadu, jo, s těma nejtěžšíma, hop, hop, jo. Takže připravení, princip je stejný jak na začátku, jsme ten nejlehčí a půjdeme 15, jo. Soustředíte se na ty zadky ramen. Patnáct, vezmeme těžší. A půjdeme klasickým způsobem, jo? Vezmete nejtěžší a pojedeme jenom pět opakování. Takže tohle byla první série. A druhá série zase bude obráceně. Zase pojedeme od nejtěžší po nejlehčí. A celé to pojedeme čtyřikrát, jo? Takže se vydýchejte, napijte a jdeme na to. Jdeme na druhou sérii, tak jak se vám říká, se od nejtěžší po nejtěžší, jo? Pět, opakování, 10 a 15.
třetí. Hop, a sem zapeň do třínky, takže takhle. A 15 a snažíme se, hop. A nejedem, jedem, že je 8, 9, hop. A ještě 5. Paráda, ještě dvakrát jdem na další cvik. Tak čo, ako ide? O, ako pošlo? Dobre? Dúfam, že ste všetci vydrželi. Že sa nikto nevzdal. Ja som taký vydržel. Ale poviem vám, že to je zabíračka. Takže máme dva cviky za sebou, máme 8 sérií. Pôjdeme na další cvik, ten bude podobným principem. Tady už asi uberu jedno ručky, už nepojedu 10, 20, 30. Beru trošku lehčí váhy. A zase vám ukážu, jakým způsobem to budeme dělat, jo? Takže komu se ještě chce, tak se pojďte podívat. Takže jdeme na třetí cvik. Třetí cvik bude rozpažování. A zase pojedeme tím samým způsobem, jak jsme byli předtím. Zase si připravíte tři pary jednoruček. A pojedeme tímto způsobem. První. Chytnete si tamhle činky, normálně. A pojedete rozpažky z boku. Tady před vedle těla. A budete vytačit maličkou stranu nahoru. Jo? Takže jdete takhle, vytočíte maličkou stranu nahoru. Nějak takým způsobem, no. Hop. A maličko a strana nahoru, hop. Maličko a strana nahoru, jo. Takže, tak. Hop. Jo. Takhle pojedeme 15 opakování. Vezmete si těžší jednoručky. Pojedete klasicky, no, mají před sebou. A nahoru, jo, hop. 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 Pojedeme 10 opakování. A potom si vezmete nejtěžší jednoručky. A pojedete víceméně ten samý způsob. Ale pokud se ty ruce držet takhle více v pravém úhlu a pojedete, jako byste na stroj. Jo? Hop, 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 hop. Je to skoro takový samý způsob, jak byste tady vepředu. Jo? Takže více zvednete ruce a pojedete hop, hop, hop. Jo? Chápete to všichni? Všetci jste rozuměli. Takže jdeme na první sérii. Jo? Nic lehčí. A jdeme 8 opakování. Hop. Teda 8, co jsem to říkal, 15. Hop. 3. 5. 6. Hop. Maličko a strana nahoru, že? 10. Hop. Raz. A ještě vytříme, že hop. 3 a 2, pojďte nahoru, hop. 4. 5, super. Vezmete si těžší jednoručky. A pojedete klasicky 10 opakování. Raz. Dva. A pojďte ještě na pojďte ho. Dajom. Teď si jdeme ty nejtěžší. Jak se cítíte? Dobře, že? Nic jiného vám ani nezbývá. Takže se vydýcháme a půjdeme na další sérii, co? Připravení? Všichni jste připraveni? Vy tam ti vzadu? Tak pojďte, hoši. Zase nejtěžší jednoručky a jdeme, jo? A jenom 5. 10. Když jen ty nejlehčí, nezapomeňte vytačit maličku ohranu nahoru, jo? Takže hop. Ruce podle těla.
Já vím, že to najde, až je vydržte. Bomba. Takže super. Dvě série máme za sebou. Už nás čeká jenom dvě. A trénink se blíží ke konci, nebo vlastně ramena se blíží ke konci. Takže se vydýcháme, napijeme a jdeme dál. Takže, teď když jsme došli už sem, takže to už vydržíme až do konce, že? Teď už nechybí nic. Trošku bolesti navíc, to nikoho nezabije. Takže pojedeme tlaky ramen, to je vlastně poslední cvik na ramena v dnešním tréninku. Doufám, že už ramena pěkně cítíte, já je teda cítím. A pojedeme tlakový cvik, pojedeme zase s jednoručkama a pojedeme zase takovým stejným způsobem, jak jsme měli všechny ostatní cviky, jo? Aby ten trénink byl zaměřený víceméně na nějaký takový stejný princip. Takže zase si vezmete nejlehčí jednoručky, dáte si je tady před sebe a pojedete moje nahoru, hop. 15 tlaků, hop. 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 Vezmete si těžší jednoručky. Budete je mít podat takhle, aby směřovali vlastně kotouči dopředu, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pojedete 10 a pak si vezmete nejtěžší a ty pojedete normální tlaky už, normálně takhle, hop, a nahoru 5, jo? Hop, hop. Takže jak vidíte, tady to brnkačka. Takže, nechám tady ty čtyřky. Takže, mám tady zase 10, 20, 30, tak jak na začátku. Jak nám to půjde, nevím. Ale tak snaha je, že? Snaha se počítá. Takže máme desítky. A jdeme, hop. No, paráda. 15, ani ještě nebolelo. Vezmeme 20. A zase kotouče směřují dopředu. Vezmeme 30 a pojedeme normální tlaky. Jenom 5, jo? Takže hop. První série za nama, druhá série zase bude obracení, to vám ještě ukážu. A pak ještě dvě. A je to! Takže jdeme se na další sérii, zase budeme obraceně. Vezmeme si nejtěžší, budeme normální tlaky, pojedeme 5 opakování. A budeme ubírat a pojedeme takové obracené ukupy, jak jste viděli předtím, jo? Takže budeme 30. A jedno pěkně. Jedno. Vidíte, jak vám krásně jde. 20. Zase kotouče směřují dopředu celou dobu. No. A 10 před sebou. A jdem, hop. Pojďte ještě 5, hop. A 2. Paráda. Takže. Už nám chybí dvě série. A perfektní trénink ramen za náma. Co? Tak co, jak se cítíte? Asi dobře, že? Já se cítím dobře, už je to za mnou. Takže jak jste mohli vidět, byli jsme 4, 8, 12, 16 pracovních sériích na ramena. Ti, co netrénují ještě nějak dlouho, můžou jít klidně po dvou sériích jenom, nebo můžete jít po třech sériích, to záleží fakt na vás, na vaší trénovanosti a na tom, jak moc chcete, aby vás to bolelo. Další cvik, co pojedeme vlastně, ramena máme za sebou, tak pojedeme břicho.
pojedeme 3 cvíky po 4 sériích, tak po 15 opakováních, takže první cvík, to asi všichni budete znát, je zvedání nohou. No mají na takovém tom stroji, to vám hned ukážu. Žádná věda, takže 4x15, můžete jít víc, můžete jít míň, fakt záleží na vás, jo? Takže se půjdeme podívat, hop. Takže další cvik, co půjdeme na břicho, zase půjdeme 4 série po 15 opakování. Budou takové sklapovačky na stroji, kdo nemá tento stroj, může jít sklapovačky normální, nebo jakýkoliv jiný cvik na břicho, že na břicho máme spoustu cviků, takže to udějte podle svého uvážení, najděte si z toho nějakou hlavu, jo? Takže se půjdeme pojít na další cvik a zase 4 série po 15 opakováních. Takže jsme tady u posledního cviku na břicho, pojedeme tady na balónu. Když nemáte balón, můžete to držet na zemi, můžete to držet na žijence, můžete to držet na čem chcete, jo. Vezmete si buď kotouč, nebo nějaké závaží, nebo bez závaží, nebo ti, co mají takové balóny, tak si můžete vzít ten takový balón. Prostě cokoliv, jestli chcete závaží, se závažíme, jestli ne, tak bez závaží. A půjdeme se na to podívat, jak to vypadá, jo. Takže když to vezmete, natáhnete pořádně břicho dozadu, hop, a smáčnou a vytáhnou tělo nahoru, hop, a hop nahoru, natáhnout a nahoru, hop, a hop, a hop, a zatnou na vrchu, hop. A hop, natáhnout a zatnout. A zatnout to břicho. No vidíte, to je brnkačka, že? Takže ještě 3x. A je to. Čus. Tak jako všetci, dobré? Tak jasné, že? Po tréninku ještě aby nebylo dobré. Takže mám po cvičení, dneska jak jste viděli, jsme měli ramena břicho, v příštím tréninku to zase pojedeme úplně jinak, snad se vám trénink líbil, snad někdo bude chtít to vyzkoušet, je to fakt zajímavé, je to taková úplně jiná bolest, jiná intenzita, jiné napumpování, takže to určitě zkuste, stojí to za to. Teď si mám své BCAčka, jako vždy, protein, glutamin. A je to za náma, uvidíme se příště, no, takže se mějte hezky všichni a čus!